Malíř a ilustrátor František Bezděk žil v letech 1906 až 1983. Jeho tvorba jako by ho ale zařazovala k výtvarníkům ještě o generaci starším. Bezděk se inspiroval nejen pracemi malířů združených kolem Joži Úprky, ale především svým dětstvím, které prožil v Uherském ostrohu. I když současná výstava ho ukazuje především v této poloze, jeho záběr byl ještě mnohem širší. Mimo jiné byl vynikajícím kreslířem a ilustrátorem. U něho bylo velice zajímavé, že byl člověk, který měl velké životní zkušenosti, protože prošel školou Františka Sísra v Brně. Potom byl v, ve Zlíně, v nakladatelství, v novinách musel dělat ilustrace a kresby, které nesouvisely s folklorem, ale potom přece jenom ten folklor převážil a stál se takou s takovým tím dominantním směrem v jeho díle. Na výstavě můžete vidět krojované hody, svatbu, výjevy z pracovního života na vesnici nebo z dětských her. Naleznete tu také několik výtvarných technik, přičemž Bezděk byl vynikající především jako kreslíř nebo tvůrce akvarelů. Jeho ilustrace třeba, já nevím, Dobrodružných románů, Jacka Londna nebo ilustrace jiných takov, věcí tohoto charakteru svědčí o jeho kreslířské dispozici. Pokud se týká jeho vytvarného projevu, tak skutečně u něho převažovala kresba, a zejména kresba kolorovaná, to znamená kresba doplněná barvou, samozřejmě. A na této výstavě právě překvapuje množství olejomaleb které vždycky jakoby na výstavách stály v pozadí, ale jsou pozoruhodné, zajímavé. Příležitostí vidět práce Františka Bezděka není mnoho. Neexistuje například žádná ucelená sbírka. Právě nadace Moravské Slovácko, která pořádá současnou výstavu a v galerii Joži Úprky vytváří kolekce slováckých autorů, usiluje také o získání jeho obrazů. Než se z nich podaří sestavit sbírku, můžete navštívit alespoň výstavu, která potrvá do 30. června.